splet ty, takže bys dal jednu kozu, druhou kozu a potom obě a pak třetí kozu. A teď zkusím dělat jednu věc. Vezmete si ty nůžky, dáte si je sem. To je hodně nebezpečné. To radši dělat nebudu. Pro klid dám. A teď se dobře dívejte. Fouknete. A tak pro vás. Já zase úplně celý. Díky. Pojďme dál. Ještě jednou, ale připomenu, máme tady pro vás fotokoutek. Nebojte se, běžte se vyfotit, nic to nestojí. Budete mít krásnou památku na ten dnešní den. Fotku dostanete okamžitě. Pojďme opět přivítat našich 15 finalistů. Yes, yes, I'm waiting. I'm here now, I see. I own these words. They are my words, not yours. My creation, my pronunciation. My very own enunciation. My own syllables and rhymes. My own. Máš svou favoritku? Nebo měla, nebo respektive takhle. Myslíš si, že tvoje favoritka uspěje? Myslíš tady, nebo dnes? Tady, ne, nemyslím tady. Tady, já si myslím, že jo, určitě.
ikonická tvář poroty, která se premiérově vyhlašuje v tomto ročníku a o které logicky rozhodla sama pětičlenná porota. Takže já potěším dívku s číslem 15, Terezu Gubínovou. Tereza Gubínová! Tvář poroty pro rok 2013. Jsem obálku a vy jste hlasovali pro tvář z Facebooku, téměř 900 hlasů a je to dívka s číslem 8, Anita Syrová. Anita Syrová! Bohužel, Anita Syrová, jak už jsem říkal na začátku, tu není, protože je nemocná a proto to za ní přijme Olga. Nevíš, co se stalo, jestli to třeba už jako Anita nevěděla, jestli to s ní neprásklo nějak dopředu. No to nevím, patrně nějaká viróza, nicméně já to za Anitu ráda převezmu. Tváří centrálnou z 2013 v mužské kategorii se stává Jan Belák. Yeah! Jan Belák! Pro rok 2013 získává dívka, která se jmenuje Petra Knallerová. Oh.